Tady je mokro, tak pojďte si vody, pojďte sem, tak to bude lepší, jak nejste mokro. Pojďte, tady je mokro, tak budeme tady na ten prostor. Máme tady bar. To je jedno. Nebo to, že tady bylo slunečno. Tak, všechny masky, nemusíte být u baru, dneska se nic nepodává, žádný alkohol, žádné pivo. Nevadí. Tak. Tak, děti, my vás tady vítáme na masopustu. Mateřská škola a základní škola. A uděláme to teďko tak. Pustíme písničky 2, uděláme si diskotéku. Můžete i zpívat. A až to dospíváme, tak vám potom řeknu, čím začneme. Budeme potom mít jednu soutěž. Ano. Takže teďko všechny masky máte možnost tancovat, zpívat, Tomáši a za, vy. Tak my prosíme hudbu. Zavolejte 3, 2, 1, teď hudba.